Jsem ráda, že jste dorazili na naše pohádkové Vánoce s divadýlkem Na Koneční. Jsem nad Labačov. A teď za pár okamžiků, jak tady krásně sedíte, vám zahrajeme vánoční pohádku. Pohádku o Sněhurce. Zrcadlo, zrcadlo, řekni, kdo je v zemi zdejší nejhezčí a nejkrásnější? Ty jsi, paní, mezi všemi nejkrásnější v této zemi. Odpusťte, královno, ale už jsem všechno udělala, co jste mi nakázala, a ještě jsem stihla natrhat v královské zahradě krásné jahody. Takový nějaký nahnilý, bych řekla, no. Zrcadlo, řekni. Jsi krásná, paní má. Ano. Však teď už vím, že krásnější je princezna. Co? Jaká princezna? Co? Jaká? Jaká princezna? Ústa rudá jako růže, černý vlas a bílá kůže. Krásná víc než světlo denní, nad Sněhurku v světě není. Ani tam zrcadlo jedno, já mám nejkrásnější. Vezmeš Sněhurku a půjdeš s ní do lesa. Do toho nejhlubšího lesa, rozumíš? Tam ji necháš na pospas divé zvěři. Půjdeš na borůvku. Ano, ano. Do lesa a myslivec ti ukáže, kde jsou ty nejsladší. Tak šup, šup, šup. Tak tady jdeme. Tam má myslivče. Tak tady běžte. Tady je to ale krásné myslivče, tady jsem ještě nikdy nebyla. No, nebyla sněhu. A co si tak smutný myslivče? Zlá královna mi nakázala nechat tě zde na pospas divé zvěři. Tamhle medvěd. Běž do zámku a řekni královně, že jsi splnil vše tak, jak ti nařídila, a já už si tady v tom lese nějak poradím. Mám zvířátka ráda a třeba i oni dostanou rozum. Třeba se s nimi domluvím. Nemám se bát. Ne. Ach, to už jsem tak unavená, ale tamhle v dálce je ta chaloupka, o které mi povídal ten hodný myslivec. Půjdu dovnitř a určitě tam bydlí hodní lidé a ty mi pomohou. Tady je to krásné. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 malých židliček. A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 malých talířků. A tamhle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 malých postýlek. Jako pro trpaslíčky. Hej ho, hej ho. Trpaslíci jdou. Hej ho, hej ho. Kde to jsem? Co to je? Promiňte, já jsem tady asi usnula. Omlouvám se, já jmenuji se Sněhurka a zlá macika mě nechala zavést do lesa, aby se mě zbavil. My jsme trpaslíci. Ho, já jsem Rejpal. A tam je Kejcha, Štízko a Sidlín a Dříma a já jsem Šumudla. No, mě říkají Proko. Já jsem žila doteď na zámku, ale teď opravdu nevím, co se mnou bude. Tak tu nás zůstaň. Zůstaň tady stát. U nás je pořád veselo a je pořád co dělat, ale samozřejmě jenom pokud budeš chtít. No ale to já bych samozřejmě moc ráda. Opravdu se mi tady u vás strašně líbí a jsem pracovitá. Něco bych tady zastala. Tak zrcadlo. Zrcadlo, pověz. No prostě nejkrásnější. No tak to je Sněhurka. Zrcadlo, teď Sněhurka je přeci mrtvá. Pak není mrtvá, žije uprostřed lesa, v trpasličí chaloupce. A je ještě krásnější než dřív. Otrávený jabko mám. Dobrý den, babičko. Kde pak jste se tady vzala? No já jsem tam došla. To je krásné, ale hrofa mi kladl na srdce, že cizích lidí si nemám vůbec, ale vůbec nic brát. No, dobře, ale já nejsem cizí. No, jestli chutná, tak jak to vypadá. No, malkni. Tíží mě no. Říško.
Sněhurka tady leží na zemi a vypadá jako dočistá mrtvá. Proč jsou tu všichni takový smutní? No, škoda, že jsem nepřijel dřív, ale víte, měl jsem tolik práce. Musel jsem v lese přemoci zlou čarodějnici, která měla považte košík plný otrávených jablek. Pokusil bych se tu vaši krásnou sněhurku polít. Co vy na to? Ale v jiných pohádkách se to tak dělává. Tak na tu rozloučenou. A teď jsem to neviděla. Já taky ne, já měl zavřený oči. Mio, já jsem, co to bylo? Oslitl Bernardín, nebo to byla usa? Dovolte, sličná princezno, abych se přesla. Mé jméno je princ Bernardín z Lesního krále. Zázra, sněhurka žije! A dovolíte, milá princezno, že bych vás měl požádat o ruku. Šmodlá! Sláva! Ona trpa sličí, žádná divná věc to není. Šmudla už má pokoj a tak se žení. Malou má ženu, malinkatou, s malým jedlem, malou apou. Už jim chodí telegramky, už jim hrajou protože láska v každém srdci klíčí, protože lásku hoří, to srdce trpasličí.